V rámci tematického týdne se děti v Bolaticích věnovaly různým aktivitám. Je to veselé malování na chodník a je to v rámci týdne mobility a ve spolupráci s naší obcí Bolatice a mateřské školy. Ani chladné počasí dětem nevadilo a pustili se do akce. Děti si vyzkouší nejen překážkovou dráhu na koloběžce, malování na chodník, skoky v pytli, chůze na chůdách a obtížnou překážkovou dráhu a jsou odměněni velkým balíčkem. Již tak pestrou a barevnou budovu mateřské školy ozdobili chlapci a dívky malůvkami přímo na chodnících. Děti jsou úžasné a jsme strašně rádi, že to nevzdali ani v tomhle nepříznivém počasí. V další části čekali na děti činnosti, procvičující jejich obratnost, rychlost i soustředění. Chůzy na plastových chůdách, skákání v pytlích, prolézání hracích prvků a další úkoly zvládali někteří s malou pomocí dospělých, někteří sami, ovšem šikovní byli všichni. Děti se těšili, my jsme je motivovali celý týden, účast je, nevím, jestli by je menší než loni, ale jsme rádi, že chodí pořád ještě i další rodiče, i když prší, takže je to dobrý. V závěru byl každý malý účastník odměněn. Čeká je balíček, mají tam pexe, sopití, sušenku a ještě bombony, tak si myslím, že to stojí za to. Určitě bych chtěla poděkovat všem svým kolegyním, které jsou skvělé a podíleli se na této akci, takže jednou velké díky. Děkujeme obci Bolatice, protože ta nám balíčky dala a jinak vlastně tady všem spolupracovníkům mateřské školy, protože každý zařídil někdo v obchodě, někdo dělal balíčky, někdo tiskl diplomy, takže úplně všem. Z Bolatic, Radana Doležilová.